relaxáci, krásný dobrý den, úterý 16.00 právě teď Jasmínka, ahoj. Karinka, Oliver. A Vojta. Děkuju moc, Studio Relax začíná teď. Dnešnou témou sú otázky a odpovede a keď si k tomu niečo povieme, ešte predtým si dáme otevíračku. To. Máme nové príchute mochito. To chci ja. Pak máme kola mango, to chci ja. A bublinky. A ešte máme aj novú príchuť, bublinky pomaranč. To si dám ja. Oliver, ty si dáš čo? Nice. Mochito. Mochito. Je veľmi dôležité klásť dobré otázky a taktiež na ne aj dobre odpovedať, lebo napríklad na pracovnom pohovore, čo sú také najčastejšie otázky? Kolik byste za to chtěl? Tam dobrá odpověď neexistuje. Aké jsou tvoje prednosti, jaká je například tvoja slabina? Hej, no a na tu slabinu treba odpovedať tak, aby ten potenciálny zamestnávateľ mal pocit, že si odpovedal dokonca ešte tvojou silnou stránkou. Napríklad som hrozný perfekcionista a milujem veci dotiahovať dokonca a strašne rád mám detaily, aby bolo všetko prepracované. Mm-hmm. Prosili ste nás a chceli ste, aby sme dali diel Q&A. Nech sa páči, začíname. Já bych začal takovou hlavní otázečkou, kdo vymyslel tohle, pro boha, tohle je naprosto geniální. Tohle taky. Nebo jako opravdu. Jako já miluji, no tohle je kola mango, to musíte ochutnat všichni. Každopádně říkali jsme, máme tady naše ohnivé čaše. Mm-hmm. A milí diváci, vy jste nám dali otázky, my na ně teď budeme odpovídat, začnou ženy, tak jak to máme rádi. Samozřejmě, když se někomu nebude otázka líbit, bude se samozřejmě prát s tou odpovědí. Máme tady ještě jednu čaši. Tak pojď. Dole máš napísané, od koho to je a komu je ta otázka věnovaná. Ptá se Domarík 5089. Ptá se všech. A otázka zní, kolko máte rokov? 21. 22. 16. Vojtiku, jdeš, pojď. Počkej, ale či to dokážeme vypočítat taky, ne? A co jako, fousy ještě nemám. 26. Krásných mladých, jako Lenka skáču ještě. Všichni. Adéla Królová. Kdo z vás je největší bordeláš? No, holky. No, zjistilo se, vůbec. Že pánské toalety a dámské, že pánské jsou v daleko lepším stavu, takže holky, vy jste daleko větší čumnata než chlapy. Ale keď se pozrieme na to z hlediska, ako to vyzerá v našej prezliekárni, ja to tam mám pěkně, kufrík, a Oliverko, no. Je za mňa... Takže zase sme zhodnotili, že najväčší bordelár som tu ja. To nevadí. Mám tu otázku smerujúcu na... Opäť všichni. Mm-hmm. Píše ju Klára Kubinová. Klárka, ahoj. Mali ste niekedy trému? No jasne. Určite. Vždycky pred koncertem. A ako bojuješ s trémou? Ja nebojuju. Ja si řeknu, že si to jdu užít a nejak sa na to jako vybodnu, počkám, až to odejde. Prostě si řeknu, že dobrý, dopadne to dobře. Hej. To je super, to je taká dobrá rada. Ja bojuju s trémou. I teď mám takový motýlky. To jsi zamilovaný. No, pozor, já mám ještě taky žádnější problémy. Možná je to průjem, ale o tom jinde. Pro Vojtu. Zuzka Gerhatová, kdy vydáš nový song? Tak milá Zuzanko, nový song bude brzy, bude se jmenovat Děj se, co se má dít a bude to šupa, takže sleduj můj YouTube kanál, můžeš tam hodit nějaký lajky a tak. Já jsem to už viděl, je to fakt pecka. Jsi zlatý. Dobré. Pojď. Toto je dobrá otázka. MyDEEE napísal tuto otázku. Aký diel je váš najobľúbenejší? Dobré. Zechcená myš. Zechcená myš. Já zechcela myš. Tak zechcela. Tento diel nájdete samozrejme aj na našom Relax štúdiu. Diel, v ktorom sme tu mali myšku a táto myška ochcela Vojti. Ale pozor, chci říct, že sme našli k sobe nejakým zásadným spôsobem vztah. Mám ji doma. Ja ji mám doma. Ako ona sa volá? Volá se Amála, mám jí doma a má i svoje kolečko a tam běhá furt dokola i v noci, nemůžu spát, nevadí. A už čůrá, kde má. Čůrá, kde má. Tak. Ptá se Vojta Petráš. Jaký je rozdíl mezi relaxem ve skle a v plechovce? Dobře, v plechovce mě to chutná, jako, tak mě to chutná v oboje, nejde říct. To je asi rozdíl žádný, jako tady máme samozřejmě sycený, tam jsou bubliny. Takže jestli máte rádi se jako odzdušnit, tak určitě se cení. A pak samozřejmě sklo je takový elegantní, ale v oboje je hezký, jako nejde říct, co je lepší. A v skle máš super hlášky. To je pravda. Takže takový je asi rozdíl. Tak jo, jedeme dál. Gabi Cicenciala, byli jste spolu někdy venku mimo natáčení Studio Relax? Před vchodem tamhle. No ano, vonku na ulici, ale dohadovali jsme se, že by jsme išli někam. Dohadujeme se už rok, aj 3 mesiace. Ano. Prečo? Pojďme dnes někam. Dnes tak to zmeníme. Mě nepřijete tak sympatický třeba. Aha,
Tak pojďme iba my, jako jasný. Jako preto. Pojďme iba my, tak preto. Ne. Máte rádi pavouky? Ne. Milujem pavuky. Cože? Krásne si. No takže za to... Srandujem. Amen. No, žeš mi. Tak poď. Takže môj trestný úkol je velice, velice ľahký, pretože namaluj si bez dívaní pusu rtenku. To mám rád. Tak to máš. A musím si ísť po rtenku. Neboj sa, my počkáme. A ja tu mám úplne easy otázku, kým sa vráti Karinka. Kto je najmúdrejší z nás štyroch? Tak to je samozrejme. Čo? Takhle, ja bych chtěl, že moudrost rovná se skúsenosť, vek. A samozřejmě, když se podíváme na můj věk, tak je nejvyšší. A Vojta vyhrává. Ano, Vojta vyhrává. Není to samozřejmě jenom přednost, ten věk. Má to svý úskalí, už mě bolej klouby. Mám tu otázku priamo na teba. Ak by si mal ještě jednu šancu jít do reality show, išel by si o prežití? Do Survivoru už bych asi znova nešel, protože jsem předpokládal, že po dvou letech, kdy vlastně jsem se cítil dobře, to tam nějak dám, že to pro mě bude sice challenge, ale tady se vlastně, tady já bojoval s ničím, s čím bojovat nejde. To prostě je, jak když máš, já nevím, k čemu to přirovnat. No, máš přestřihnutý trošku drátek v palici a něco už na tebe je moc, na ten mozek. Takže já jsem tam fakt jako ležel a byl jsem křečík a to prostě nechceš takhle trápit svoje tělo a svojí mysl. A nikdy nevíš, kde to přijde. Zbytečně právě nechceš. Takže vrátil jsem se do studia mezi hudbu a je mi zase dobře. Takže... A to či je dobré? Je mi tady, tak tady je mi nádherně. To se mi páči. Karinka je tu? Som tu. Áno. Karinka, ideš plniť svoj úkol. Ešte predtým počula som otázku, že kto je najmudrejší. To sme vyriešili. To je otázka je zodpovedená. Hej? A ja som ju nepočula. Čuli sme sa na tom, že ja. Jo, hej. Áno. No, ideš. Takže... To je fakt tak. Oslepu, ne? Nebo co? Zavří oči tam bylo. Počkaj, nemohli by sme to urobiť my? Zavři jenom prostě oči. Ne? Jo. Nie, to je úkol pro mě. Dobře, tak Oliver zavře oči a ty mu... Mážeš. Dobre. Jo, Oli? Vždy to príde na mňa, ja neviem prečo, ja som magnet na tieto vieš veci. Vieš prečo? Lebo mne zohcala myš. Takže poď. Takže zatváram oči aj ja, dobre? Jo, máš zavřený úplne. Tak. To je super. Ešte buk. Podľa mňa by som mal s týmito vecami súhlasiť a ja, ale... Ja bych nemluvil, brá. Hej, no dobre. Ako fakt bych nemluvil, pretože... Ale ja nemusím... Ale jak sa ti zväčšili pery? Hezky to vychází zatím. Dobre. Dobre, taková levná Harley Quinn. No. Hej. Pekný. Tak by ste náhodou chceli, tak viete, kam máte písať. Prečo ja vždycky skončím najhoršie? Máte sourozence? Ja mám dva. Ja mám bráchu o 4 roky staršího a ségru o 16 let mladší. Dobre. Ja mám staršího bráchu a inak vlastne asi bych měl být i možná víc, ale neznáme se, takže... Já... Ne, nebudem odpovedať. Áno, smieš sa mýmu životu soukromýmu? Nie. Ja mám bráchu tiež. Má, koľko má? No, je o 6,5 rokov starší, takže má nejako 22, 3 bude mať. No, neviem. Ja mám sestru 26-ročnú, veľmi šikovnú, týmto ju pozdravujem. A na záber by som dal taký rýchly prestrel otázok od Emy Červeniákovej. Ema, ahoj. Budem sa pýtať a každý z vás mi rýchlo odpovie, dobre? Okay. Ema sa pýta. Obľúbené jedlo. Řízek. Fú, neviem. Obľúbený film. Všetko. Nemám. Titanic. Takže jenom ja odpovídam. Ty si veľmi kreatívny, Karin. Ale viete, aká som ja strašne nerozhodná a ešte v pár težinách. Obľúbené jedlo, obľúbené film je veľmi ťažká otázka. Obľúbený seriál. Je. La Casa de Papel. To je hodně dobrý. How I Met Your Mother. Friends. Mám tu úplně poslední otázku. Autor je Oliver Oswald. Či se ti někdy podarilo si počas natáčení uprdnout? Já... Vojtíku nechci odpovědět. Já to nechci to říkat, no. Ne? Ne. Tak na takéto případy tu máme ohnivou čašu. Tak. No, ale tak to... No prostě... Pojďme říkat, na to. Vojtíku, tak pať. No čo? Zaspívej song, který ti ostatní vyberou. To je dosť dobré. My ideme vyberať a o malý moment začína Vojtíkov koncert. O dlhom uvažovaní sme vybrali song pre Vojtíku, keďže Vojtík je taká lacná verzia Justina Biebera zvyše. Ja ti mám také rád, jenom chci říct. Tak Justin Bieber, Boyfriend. Vieš to? Pust mi to, máš, my máme to, môžeme si to takhle. Môžeme, poď. To je facka. Teď bude repíky. No poď. If I was your boyfriend, I'd never let you go. I could take you places when you've never been before. Baby, take a chance, you're in the lalalala. I got money in my hands and I've been on the road. Swag on you. Chilling by the phone, by the even phone. You, I don't know about me, but I know about you. Say the hello to Facello in a tree. Too swaggy.
Teď to bude znova, že jo? Ne. Everything you want, hey girl, let me talk to you, if I was your boyfriend, I never let you go, oh, if you were my own girl, never be alone, I can be the gentleman, anything you want, if I was your boyfriend, I never let you go. I never let you tell me, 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 tell. Koncert si zvládl na jedničku. Ano, z angličtiny no. Jsem maturoval za dva. Paráda, myslím si, že taky potlesk. Pozdravujeme. Sledujte Studio Relax aj budúci útorok o 16. Ďakujeme veľmi pekne, sme aj na Instagrame, dokonca aj na TikToku a vidíme sa o týždeň. Ahoj. Čau. Pa, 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 pa. Dobrý koncert. Dobrá show. Poďme to naučiť. Poďme nejaké tance. A nedáme si to všichni? Tance. Počkajte, ale idete a necháte tu bordel, a že kto je najväčší bordelár? Aha. Karinka, oprac to. Tak to opracaj. Zase to ešte. No hele, uděláš prý tu penu.